Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a protože je neděle, tak si dáme stylově domalováno. Zavzpomínáme na starý dobrý časy, kdy tohle býval pravidelný seriál, no. Začneme obrázkama, který jsem malovala na video. Většinou jste viděli jen jejich začátky. Tady ten jsem vybarvovala pastelkama Van Gogh. A pak jsem si vzala jenom na pomoc bílý a červený Art Magico na ty hyacinty a takhle to dopadlo, no. Hyacinty jinak úžasně voněj, miluju ty květiny. 50 jarních miniatur. Na tuhle slečnu jsem použila na pozadí Toky markery a na slečnu jako takovou pleťovou sadu. No, jenom jiný odstíny jsem tam nezapojovala. A pak jen bílá gelovka tady na ty detaily na korálech a na brýlích. Omalovánky Stop Art. A viděli jste i, jak začal vznikat tenhle ten domeček. Pozadí jsem dělala Arteza markerama a domeček jako takovej pastelkama Marco Raffine. No, takhle to dopadlo. Omalovánky Whimsical Architect. Před chviličkou jsem dodělala tady ten pokojíček interiérovej. Vzala jsem na něj markery Nyan a Unibol gelovku a tady Art Magica bílý, jenom tak někde obtáhnout pár detailů. Nic jsem tady neřešila, žádný stínování, jen prostě takový čistý styl vybarvování. Omalovánky Home Sweet Home od Coloring Book Cafe. Tahle slečna, to byl experiment, nebo experiment. V pastelce máme měsíční výzvu na téma realita versus fantazie. Tam jsem chtěla, aby se pomyslně obrázek rozpůlil na půlku a půlka tak nějak reálně se vybarvila druhá podle fantazie. Tak já jsem si vybrala na to tuhle slečnu. Já se moc do výzev nezapojuju, vy víte, že výzvová nejsem, ale protože mi přijde, že takovýhlech jako kreativních výzev se občas trochu bojíte, tak jsem říkala, že se teda zapojím a půjdu vám příkladem. A vzala jsem na to Progresa od Kohinoru a pak Art Magica akrylový fixy. A byla to celkem taková rychlovka. Je to zajímavý, když to člověk zakryje vždycky tu půlku a představí si zbytek. No, takže tak, omalovánky All Female. A jinak, že jsem zmínila pastelku. Já vím, že už jsem s tím určitě otravná, ale kdo tam u nás nejste, tak děláte chybu, protože, jak už jsem říkala v nějakým videu, asi v takovém tom, kde jsem celkově mluvila o naší skupině, tak se mi tam daří domlouvat slevový kódíky pro členy a máme tenhle měsíc slevový kód na e-shop fixy.cz, to máme 10% a máme slevový kód od pátku na e-shop výtvarné potřeby Indiges, kde mají skvělé ceny. Pastelek Dervent, teďka fičej Chroma Flow. Já když si vzpomenu, tak vám dám dolů do infoboxu odkaz na tenhle e-shop a uvidíte, že ty derventí pastelky tam fakt mají za super ceny. No a když byste byli v pastelce, tak byste ještě měli kódík a tam máme 10% zase ještě slevu. Tak jako to by stálo za to, pokud jste nákupní maniaci, přijít mezi nás
ale potřebujeme odpovědět takový ty vstupní otázky a o tom jsem natáčela celý video. Tak jdem pokračovat v obrázcích. Další taková rychlovka, tentokrát opět ohuhu markery. Na pozadí jsem vzala šablonu, abych ji taky konečně někdy už využila. A tady myslím Uniball gelovku. A tady ty motýlci, nebo co to bylo, tak na to jsem vzala taky gelovku od Cygna. Metalickou, fialovou, no byla to jen taková rychlovečka. Omalovánky Innocence. A tenhle obrázek, Zlatovláska, já jsem si ho maximálně užila. Vybarvovala jsem tady pastelkama Lyra Rembrandt Polycolor, protože jsem věděla, že to chci dožluta, tenhle obrázek, a Lyry mají jako celkem slušný výběr žlutých barev. A podle dotyku jsem poznala, že tady se jim bude dařit. Malovali tady fakt dobře a já si tuhle princezničku maličkou užila. Na max omalovánky Pohádkový svět Evy Hanoutové. No, další slečna, zase taky trochu do žluta, nějaký asi žlutý období jsem měla, nebo co. Opět alkoholový markery Ohuhu a opět Art Magico na detaily. No, nějako jsem teďka brala poslední dobou hodně markery, když to tak vidím. Tak a tady mám slečnu z Estonska. Tu jsem vybarvovala pastelkama ARTX, včetně pozadí, a pak zase bílý Art Magico tady na nějaký ty detaily. Docela mě bavila, zase jsem musela ostuda googlit, jaký má Estonsko vlajku. Černá, modrá, bílá. Takže tak a omalovánky National Beauties. Pak tady mám tyhle ty žabičky. Žabičky z omalovánek Australian Animals. Já jsem o těchto omalovánkách od Seliny mluvila v tom videu, kde jsem vám ukazovala to podkladové médium na akvarelové barvy. Tady jsem teda si nedala pozor. A rozmajzla jsem si razítko, no hlavně, že tam je. A pak na to zapomenu, že mi tam schne, protože to razítko třeba má problém na takovým, na pastelkách, když je olejovej ten podklad, tak jako hodně dlouho schne, no. Ale abych se dostala zpátky. Tady jsem použila právě ten podklad Daniel Smith a vytáhla jsem akvarelový barvy Arteza. S těma jsem dělala to pozadí a fakt jsem si to skvěle tady užila. Prostě ono se to nepropilo nic, papír zůstal z druhé strany čistý. Tady možná uvidíte, jak moc nebo málo je zvlněný, na to, že tohle jsou fakt jako úplně obyčejný amazoňácký papír. A řekla bych, že Selina má těch omalovánkách vždycky jako prapodivný papír vůbec, na který se špatně maluje. No a tak když jsem tady, já jsem zase akvarelovala i přes ty žabičky a přes to všechno. A pak jsem chtěla vzít Arteza pastelky a musím říct, že skoro na tom nemalovali. A teď si nejsem jistá, jestli to udělal ten podklad, to médium, nebo jestli to udělali ty akvarelové barvy. Každopádně tady oproti tomu, čem jsme to zkoušeli v Kubikovské, no ten obrázek jsem sem ani nebrala, tady ten podklad působil víc tak jako, řekla bych, že jsem měla pocit, že to není papír, na co maluju, ale trochu takového něco umělého. Ale chovalo se to jako papír. No, každopádně
Když mi na to ty pastelky nešly, tak jsem vzala Art Magico akrylový fixy a malovalo se s nima úplně skvěle. Tady jsem třeba mezi sebou míchala černou, šedivou, oranžovou, žlutou. A pokud malujete trochu akrylovkama, tak asi víte, jak pracujou. A fakt tady se mezi sebou jako příjemně to klouzalo, ten akryl, a hezky se mezi sebou prolínal, úplně jako se s ním pracovalo perfektně. A myslím, že v tom tomu právě pomohl taky ten podklad. Jo. Takže takhle jsem si tady hrála a mega moc mě to bavilo. Takže žabičky z australských zvířátek a už jsme u vzoru. Tuhle mandálku, na tu jsem tady tahala různé odstíny, růžové a šedé. Střídala jsem to, ty fixy. Chtěla jsem tam dopsat zase nějaký toky. Asi artézy, myslím, že jsem k tomu brala. Doufám, že se to moc neobtiskne, protože ty růžový hodně mají tendenci vypouštět takovou tu žlutou nesmyslu na druhou stranu. No, pak tenhle vzor, ten jsme taky malovali společně u nějakého videa, kde jsem vám předávala nějaké své hlubokomyslné myšlenky. To bylo, tuším, jak jsem tam povídala o tom natáčení na YouTube. No, takže takhle pak dopadlo. Byly to stabilo obyčejný fixy. A pak tady mám ještě jeden vzor, a to tenhle ten. A na ten jsem brala. Tady je něco. Jo, už vím. Ten spodek je taky markerama. Nepamatuju si už, jaký mám. Řekla bych buď toky nebo artézy, protože teď sahám především po těch, abych je dopsala. A to blejskavý. A ty kosočtverce. Ty jsou gelovkama chromatek. No a omalovánky Geometrix Pattern. Geometric Patterns. Tak, to bylo mých posledních pár obrázků. No a já děkuju, že jste tady byli se mnou. A mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.